si zahrajeme hru v Robloxu, kde musíme jezdit autobusem. Tak hraje tady s náma Kuban, taky 3. Kubo, pozdrav diváky. Ano, čau diváci, jenom aby vám teď, jestli by vám teď nevadilo, já vítám lidi na mý straně, takže jestli byste vám to nevadilo, tak já to teď zapnu. Takže i to stejné video budeme. Jo, prostě uvidíte z mé strany a můžete uvidět i z Kubové strany. Musíme to dát. Od nového videa. Bro, ne. Nespadl. Je tam teď těžký úplně. Ne, tady to je těžký, tady. Jsem nemohl vůbec naskočit. Se odhalím za 1500. Já za 1500. Lidi, žádný hejty a kdyby něco, můžem úplně kdykoliv, nám napište a my si můžeme zahrát tu vaši hru, která vás bude bavit. Jenom jestli si budete chtít s námi zahrát, tak nám napište nick a my si vás přidáme. A nebo my vám dáme. Ano? Co? Jo, lidi, tak když už máme těch 390, tak moje jméno, Kuba, řekni moje jméno, když jsi to chtěl. Takže moje jméno je Marek, příjmení uvidíte vždycky, no to ani nevíte, příjmení uvidíte vždycky, no to. Příjmení ani jako vám neřeknu, ale vždycky to máte pod jménem. To nejde vůbec. Tam je nějaký skok, ty ho musíš vyskočit, ale mě to nejde. Lidi, pokud chcete v této hře vidět drift, dejte 310 odběratelů ještě dneska. A ukážu vám tady dobrý drift. Že ani možná si 3krát spadnu. Mám tady dobrý drifty.
Tady jsi už u té benzínky. Dobra. Počkej, kolik je mám tankování? Asi. Pěkný. A Jenom vám lidi řeknu, že asi vidíte asi tak 3 měsíce nazpátek, že mám rád auta. Je to pravda, mám rád auta, takže třeba v nějakých hrách mi i jezdí. Ale jako dobře, a když jde třeba jako v autu to taky, ale když tady musím jet v takových maličkých to ani moc ne. Neumím, ale jako dávám rovnováhu. No, to je a kdybyste si chtěli zahrát, tak se jmenuje BAT, a vy to vždycky najdete a potom, kdybyste se třeba někde stekli, tak prostě musíte jít dozadu a potom jet takhle dozadu, dopředu, dozadu a dopředu. Potom kdybyste se bez někde sekli, tak byste se dostali. Ano? Jsi vysekaný. Neslyším. Neslyším, ale dobře. Lidi, kdyby tady třeba umím jen. Jo, a pokud byste chtěli třeba nějaký hry doporučit, jestli někdo má hrát třeba auta, tak já vám doporučím, ale není to v Robloxu, jako v Robloxu nějaký znám, tak třeba pokud by někdo chtěl nějakou hru i jako 10 let, tak třeba nějaký třeba Emergency, nebo není to v Robloxu, třeba nějaký Car Parking, nebo Car Simulator, kde můžete i vystoupit, i nastoupit, potom i domečky si můžete koupit. No, Car or Shell, nebo tak. Já to nedám. A pokud se dostanete do takových slušných tak to je jediný. Jo, může. Takže nezapomeňte jít na všechny 3 klučky a dát lajky. A ještě byste k tomu mohli přidat i odběr. Ano, a od tohohle videa bude mít 5 odběrů. Ty mě nejde nějak nastartovat autobus.
Jo, lidi, taky i byste mohli psát i hodně komentářů. Jako jsem rád i z lajku, i z odběru a taky bych jsem si chtěl taky něco i někdy přečíst. Jsem jako jsem někdy ráda, někdy nerad, když tam si něco nenapíšete. Ale jako třeba jsem dostal už 2. Jako nejsem úplně rád. No já jsem si zase kliknu. Běž tam na druhou stranu. To se nějak děje. Dá. Takže já A to dostaneš. A to dostaneš, Kuba, za to. fialový auto. A ještě mám, teď jste asi mohli vidět název hry a teď mám ten fialový auto. Tak teďka jsem ukázal dobrý drift, jako, ale taky to teďka musím vzpomenout. Ne.